Hokej pod širým nebem známe již od dětství. Chvíle, kdy stačilo nazout brusle a užít si hodiny zábavy s přáteli. Zamrzlý rybník, to je místo, které stálo u zrodu jednoho z největších sportů světa. Emoce, adrenalin, radost. To spojuje hokej, na který dnes chodí miliony lidí po celém světě. Co se ale vrátit tam, kde to všechno začalo, a prožít atmosféru západočeského derby ve stylu Winter Classic, přímo pod Skokanským můstkem v německém Klingentálu. Loga na hrudích našich hokejistů se v průběhu let sice měnily. To, co je ale vždy spojovalo, bylo pouto k plzeňskému kraji a městu Plzni. Pro tuto unikátní událost jsme zakomponovali na přední stranu dresu velké písmeno P, které je odkazem právě k našemu městu a kraji. Pojďme ukázat, kdo je lídrem západních Čech. Pojďme bojovat za Plzeň.